Ahoj děti, stranu 17 nadepsanou B1 zakončíme třetím cvičením. Vidím tam jednoduché zadání, prosím přečtěte si ho. Ano, přečti a vybarvy. Tak číst. Vybarvy do 15 zelených. Čeho? kvádrů. Tak kolik jich tady už máme? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže i už jich mám 10 a potřebuji jich 15. 11, 12, 13, 14, 15. Tak těm 10 jsem přimaloval 5. Já si myslím, že tohle to zvládnete, jenom prosím, dejte pozor, jak všechny tyhle tělesa a geometrický tvar pojmenujete. Přerušte video, vyřešte a za chvíli si porovnáme řešení. Tak, malování to šlo, že jo? Ale vzpomenout se, jak se to jmenuje. Tak jedeme druhý řádek. Vybarvy do 12 modrých kvádrů. 10 a domalovali jste, ano, dvě, 11, 12. Vybarvy do 14 oranžových. Ano, děkuji za nápovědu jehlanů. Takže 10 a vymalovali jste ještě 4. 11, 12, 13, 14. Vybarvy do 13 červených jehlanů. Takže 10 a k tomu ještě 3. A pozor tady. To už není těleso, ale jenom tvár geometrický vybarvy do 11 modrých, tmavě modrých, trojúhelníků. Takže 10 jich tady je. A vám stačilo přimalovat jenom jeden. Tak podíváme se na řešení. Juj, to je nějaký veliký, tak to trošku takhle zmenšíme. Hlavně mě zajímá ten konec. 5, 2, 4, 3, 1. Domalováno. Výborně. Tak, vymalovaný určitě dobře. To si myslím, že na 100%. Ale to povídání tady, jak jste četli, to se možná někde zadrhlo. A nebo ne? Spletl jsem se. No tak to jsem rád, že se pletu.